Často dostávám dotaz na aminokyselinový profil našeho CFMka. Vím, že spousta z vás se při výběru proteinů dívá na aminokyselinové profily a snaží se v tom najít rozdíly mezi výrobci. A chápu to. Výrobci vás matou a vytvářejí dojem, že na těchto číslech záleží. Pokud analyzujete aminokyselinové profily syrovátkových proteinových přípravků od různých výrobců, nedělejte to, protože je to prostě blbost. Protože syrovátkový protein má vždy stejný aminokyselinový profil. Je úplně jedno, od jaké značky ho koupíte. Právě proto je to syrovátkový protein a ne třeba vaječný. Prostě každá surovina má svůj specifický aminokyselinový profil. Dokonce i u hydrolyzovaných syrovátkových proteinů se profil nemění. Hydrolýza jen rozkládá bílkoviny na menší peptidy, ale profil aminokyselin zůstává stejný. Je to prostě jen marketingový trik. Vytvářejí falešný dojem, že jejich produkt je něčím speciálním. Pravda je taková, že není. Ve výběru kvalitního produktu jsou úplně jiné klíčové faktory a ne to, že zdůrazňujete fakt, který je stejně samozřejmý, jako to, že voda je mokrá. My nemusíme balamutit naše zákazníky, protože za nás vždycky mluví složení.